Takže čus, já tě tady vítám u novýho videa, novýho farmvlogu, agrovlogu, traktorvlogu, vlogu z práce, říkejte tomu, jak chcete. Aktuálně teda začaly, nebo už víceméně ne začaly, ale spíš končej přípravy pod kukuřicí na siláž. Já jsem tady z těch prací průběžně se snažil natáčet nějaký záběry, nějaký zapřahání, přejezdy, přesuny a takovýhle kravinky, záběry z dronu. Už když jsem vlastně dělal pruhy po 30 metrech, co děláme kvůli rozmetadlu do oreb, aby se v tom kluci neumlátil, když mi hážou hnojivo. Ať už teda potom při prvním jetí, po oračce nebo po orbě, po hrubý brázdě, jak tomu kdo říká, kdy jsem teda srovnával hrubou brázdu. No a teďko teda i tady z toho druhého jetí, kdy už teda je to finální příprava, opět zadělávám nějaký hnojivo, abych řekl pravdu, úplně teďko nevím co. Každopádně dávka tady byla už nízká, takže už to není ani tolik vidět, ty bílý kuličky. Já jsem jezdil i po Tigru, kde jsem vlastně měl naházených 400 nebo 380 kilo, necelých 400, tak nějak 380 jsem házel. Což je znát, to pole je bílý, kdyby padaly kroupy nebo něco. Jezdím teda už klasicky s pásákem John Deere 8RX 410 s převodovkou R23, to je to 410, kdy v té době, když se ten traktor kupoval, tak nebyla možnost ani jiný převodovky, vlastně do 410 nedávali autopower, dávala se pouze R23 jako polní převodovka na těžkou práci. Teďko už myslím, že do těch 410 nabízejí i do RX a do RTček ten autopower elektrický. Takže už ta možnost je, dřív to nebylo, 2 roky zpátky. Takže asi tak, za sebou tahám 8-metrový kompaktor od firmy Farmet s označením Kompaktomatka 800. Už je to takový dědeček, ale práci dělá stále krásnou. Vlastně přes zimu se udělala taková menší údržbička, protože vzadu nebyly škrabky, co čistěj ten crosskill válec, takže ty se tam dávali celý nový, protože to na takovej traverze nebo jeklu velkým. A i když se zkoušeli navařovat, tak to nedrží, prostě první šuter a škrabka odlítla pryč. Takže se kupoval vlastně celý ten segment novej. Takže letos zase už mám i škrabky. A je to znát, a je to teda znát hlavně v tom, že letos není až takový mokro, ale je to znát hlavně v tom, že stačí takovýhle šutří, když se blbě zasekne a stojí mi válec, takže hnedka vylejzat ven, vybouchat kladivem, což taky nějaký záběr uvidíte. Nevím, jak to rozdělím, ale mám natočený i video z pole, kde je hodně opukový, hodně je tam šutrů, je to na opuce, takže tam to bylo jako co jízda třeba 3x ven. To asi nechám jako nějaký další video, ale nějaký prostředí sem hodím. Takže tohle bude takový mix za celý ty přípravy pro rok 24. Děláte dobrou prácičku. S tím, že tady jezdím zase na mírnou kosu vůči tomu, jak se bude sejít kukuřice. A samozřejmě ta kosa musí být ještě vůči té předchozí jízdě. A ideálně ještě před těm kolejím od rozmetadla. Takže to vždycky člověk musí odhadnout nějak tak rozumně. Což myslím, že se tady docela povedlo. Tady jezdil jsem kompaktorem takhle. Kolega to hodil hodně šikovně, že je to de facto s tou předchozí jízdou, takže jsem si hlídal jenom, abych držel nějakou rovinu, když jsem nahrával tu přímku, a maká to dobře. Pod ty kukuřice jsem chystal dohromady kukuřice byly nějakých 280 hektarů, co jsem koukal snáď. Vždycky je to kolem těch 300 cca, někdy víc, někdy míň.
S tím, že 100 hektarů bylo z podzimu stygrovaných, takže to jsem chystal pouze jednou. Protože tam není co rovnat, potom Tigru to pole bylo jak Manchester rovný, takže tam to stačilo jenom de facto zapravit hnojivo a trošku rozrušit půdní škralou. A takže to bylo 100 hektarů ubraných, takže nějakých 180 hektarů krát 2 a pruhy k tomu. Takže nějaký hektárky to udělalo, já vlastně když to vezmu, tak od začátku sezóny, protože jsem si nuloval počítadlo a jezdil to zatím jenom s kompaktorem, tak já od začátku sezóny mám udělaných 611 hektarů, ještě mě tady nějakých 50 třeba čeká. Samozřejmě dělám jakoby víc hektarů než oficiálně, protože se vytáčejí různě, když jsou nějaký mezery díry po pluhu. Jsou v ratě, kde mám překryv větší, abych to sválně roztáhnul hezky. To teda dost suchý, tady včera poprchávalo průběžně přes den. Asi čtyřikrát taky, takže traktor je takovej zaprášený, protože ten prach se hnedka nalepil. Ale jako v půdě to není znát, tam vláha vůbec, že by nějaká přibyla, se to práší, je to suchý. Jediný, kde bejvá trošku občas mokro, tak jsou stíry někde u stromů, pod stromkama, podél potoku a tak. S tím, že teda vlastně v těch hektarech celkově taky ještě příprava pod ječmeny jarní. A ještě jsem připravoval nějaký přesevy pozimního ječmene, co jsem sel na podzim. Tak nějaká část se musela zadělat, protože by to nemělo žádný efekt tam nechat. No na jaře to pole vypadalo vlastně přes zimu, když to mělo přezimovat, tak to vypadalo moc hezky. De facto to byl ten nejhezčí z těch porostů toho ozimího hrachu, co byl. Ale najednou prostě na jaře začal ten porost řídnout, ten hrach začal mizet a nebylo by to rentabilní a bylo by tam víc plevel než rostlinek. Takže se to zadělalo a dosejval se tam jarní hrách. Nějaká díra, jsem si ji nevšimnul, se tam stočíme, je to tady trošku nějak srovnaný, tady nemá co tady nechat, omlatit se v tom další rok. Bohužel takhle blbě, že už jsem okolo jezdil, no a co se dá dělat. Já jdem to nasouvrat, tady se otočím, nějak to vezmu do roviny trošku, ať to není tak křivý a to se napojíme. To teda byla chybička, že jsem si toho nevšiml dřív, ale ono někdy, když člověk kouká zrovna za sebe nebo něco, nevšimnu si všeho, ale snažím se, aby tady toho zůstalo samozřejmě co nejmíň. Tak uvidíme, jak to taky nějak to strhneme do nějaký rovinky trošku. To, že tady jsou nějaký vlnky, není tak podstatný. Se to zase ještě trošku zahrne. Tak, tady si přejedeme zpátky už. Je krásně. Dobrý. Takže, jo, ten ječmen, ten hrách, kde se přesel. Hold se nedá nic dělat, jestli to nevyšlo tak, jak by mělo. Ten zbytek vypadá dobře. Dohromady jsem ho na podzim sel nějakých 80 hektarů. Zadělávalo se 20-30 tak nějak. Třetina, no. Protože vlastně jedna část se sela před deštěm ještě, pak pár dní pršelo, takže už to bylo hodně mokrý to pole. A de facto ty, co byly setý po dešti, tak teďko jsou dobrý a to, co bylo do sucha nebo do lepší, do optimální vlhkosti půdy bych řekl, kde se to nematlalo nic, tak ten odešel. Tam, kde bych čekal, že to naopak bude hrozný, pak to roste. Asi jako myslíme si, že to dostalo ránu mrazem, když nebyl sníh napadlý a padnul mráz, že to prostě nedalo. Ale to už jsou jenom domněnky. Pojezdová rychlost teďko nějakých 15,2, 15,5.
z kamenek samozřejmě jde pojezdová rychlost rapidně dolů, abych z toho kompaktu ještě něco dovez domů. Jedu teda takhle celých těch 600 hektarů, vlastně jedu na jednu sadu radliček a ještě furt tam nějaký materiál na nich je. Takže kdyby se někdo jako takhle zajímal, jak to dlouho vydrží, tak farmeťácký originální radličky tady v takových těžších půdách jsem udělal nějakých 600 hektarů a bude to tak akorát, že to s nima dojedu, ten dnešek, zejtřek a půjdou pryč. Zase se tam na další sezónu nasadí nový. Samozřejmě teda průběžně měním ty, co jsou tady vepředu, co rozrušují stopy od traktoru. Ty jako padají dost rychle a dost často, takže nějaká se ztratí, jo, takže doplňuju, co mám zase ještě starší zásoby třeba, tak dávám. Ty už teda jsem sdělal, takže teď už nasazuju nový radličky úplně, když nějakou ztratím, nebo krupne, nebo cokoliv. Ale jinak to drží. Ani jsem nedělal, jedno ložisko se dělalo, jinak to maká dobře. Tady je to teda voraný naším novým pluhem Pettinger Servo Nova 6000, myslím, že se to jmenuje, nebo Servo 6, nevím. 8 radlic, nebo 7 plus 1, jedna je sundavací a je sundaná, takže taháme 7 radlic, protože tu osmičku bychom asi neutáhli tady teďko. Když je hodně mokrý podzim, jako byl v loni, kde byl člověk rád, že ujede vůbec s tou sedmičkou něco. A i to bylo dost na hraně výstava. Tam se teda řešila ta věc, že v tvrdých místech ten pluh začal z ničeho nic vylejzat nahoru. Vlastně v zadní části, tím jak je asi sundaná ta zadní radlice, tak je jako lehčí ten zadek. No a prostě na kolečku se to najednou zvedlo celý nahoru, přestane ten pluh vorat. Tím pádem už člověk nemá brázdu na další jízdu. Takže to bylo trošku trápení s tím pluhem. Snad se nám to povedlo nějak nastavit, vyřešit. To se pozná další roky. Byla to první vlastně podzim, co to voralo, takže nějaký mouchy se na tom řešily. Tím, že to tahal, nebo tahá to 8R-ko, který má trošku rozšířený rozchod kol, tak se tam ještě dělal přestavba rámu, ty posuvné části, kde se vlastně na tom rámu se roztahuje a stahuje ten pluh, ten záběr stroje, tak tam se dělala taková přestavba, aby to líp dělalo.
A ta vlastně přišla až v půlce de facto toho podzimu, takže se něco volalo předtím, něco potom, takže jako uvidíme, jak to bude fungovat dál. Je to hydraulický štěnej pluh. Vlastně další taková věc, která je trošku jinačí, než to bývalo, tak je způsob zavírání pole. Nedělám tři jetí na souvrati, ale čtyři, takže čtyřikrát pole kolem dokola. Právě kvůli setí kukuric, kdy vlastně ta poslední pátá jízda se sečkou už vycházela do kolmejch jízd, vlastně už do klasických jízd v poli od kompaktoru. A ta sečka jako hopsala, bylo takový nepohodlný, takže jsme se domluvili, že budu dělat 4 jízdy. Od toho mám teda vlastně oddálenou tu hraniční stopu, nebo tu hranici uměle vytvořenou, abych viděl, kde to zvedat. I když teda stejně já cvaknu zvedání a ono to ještě nějakou chvíli, než se to zvedne, tak to jede v zemi, takže stejně přetahuju do souvratě. A myslím si, že u toho kompaktoru to nikomu nevadí. De facto vlastně někdo jezdí s kompaktorem tím stylem, že to vůbec nezvedá a točí se třeba o dvě jízdy, o tři jízdy a furt to tahá v zemi i na těch souvratích. Já teda zvedám, takže na souvrati se otáčím tak, že vlastně na ramenou zvednutý a jenom vlastně zadní válec jede po zemi. Teď jsem zrovna koukal o víkendu, teďko je středa, úterý. Tak v neděli vycházel vlog, nebo v sobotu, nevím, po víkendu, prostě jsem to viděl od Milana Špinara. Kdyby sledoval, tak zdravím. A i všechny ostatní fanvlogery. A tak ten vydával vlastně s Fendem 828 a s Opal Agri Saturnem. A tam právě říkal, že se točí bez zvedání. Já to zvedám. Takhle jsem se to tady naučil. Že to tak dělá i kolega, tak to tak dělám taky. Samozřejmě, když je takhle někde, že jsou na té souvrati nějaký ty mezery, kde ten pluh nedohazoval, tak to tahám normálně v zemi. Nebo si to natáhnu až k té díře, tam to zvednu, abych vlastně to, co táhnu před sebou, před tím smykem, abych to vlastně vsunul do těch mezer, tu hlínu a pak to teda zvednu a otočím se, když to není třeba úplně ukryt, pak už je to jedno a otočím se i s tím, stejně se točím obě většinou, nebo ob jednu objízdu, tak to dělám takhle. Když to dobře dopadne, tak by za mnou dneska mohli dorazit kluci, co točí a fotí z agriculture týmu. Tak jsem zvědavý, jestli to klapne. Jestli jo, tak vám se pak když tak doplním nějaký odkaz nebo něco. Jinak tady za mnou teďko byl vlastně Marty Agrofoto, nebo Agrovideo by Marty, to má na YouTube, nemá vlastně odlišný jméno na Instagramu a na YouTube. Tam vycházelo moc pěkný video ze setí, právě s Ericsem, když jsem přesejval ten hrách. A jako musím teda říct, že špička, hezky zpracovaný video, kratší, 2 minutky nějaký myslím, ale jako hezky udělaný sestřih, dělá vlastně záběry jak ze země, myslím, že má sonku bez zrcadlovku a k tomu vlastně doplněný dronem. Moc hezká tvorba, doufám, že bude pokračovat, že se ještě někde zastaví, protože fakt jako super. Já vám tady nějak teda průběžně prostříhám ty záběry, něco jste třeba už viděli doposud, nevím, jak to se stříhám úplně, jak si s tím musím poradit. Kam je to nějaký zapřahání, přesuny na pola a tak dále. Vlácení kamenů, vlácení rukou místo kamenů a tak dále. Bo vlastně tamhle včera jsem byl vymlátit šutré a jsem se tak jako pěkně napřáhnul. A trošku jsem minul cíl. Takže jsem si trošku přidrbnul palec na ruce a nic se nestalo naštěstí, jenom teda to trošku bolelo. Tohle to se stává. Jak se říká, nešikovný maso musí brýč, tak
Asi tak, no. Nevím, jak dlouho to teďko teda točím, ale myslím si, že tak nějak to hlavní jsem řekl, co jsem chtěl říct. Takže si myslím, že to bude stačit. Budu rád za odběry, protože spousta lidí, co ty videa sleduje, píše do komentářů a tak dále, tak nesledujou nebo nemají daný odběr, což mi přijde jako škoda. Takže budu rád za odběr, za like, cokoliv vás pokavať nebo cokoliv vás zajímá, tak pište do komentářů. Já se na to pokusím v co nejkratší době odpovědět. Myslím si, že jako v tom odpovídání na komentáře se mi daří. Jako, když to není teda něco jako jenom ahoj, tak se snažím odpovídat. Takže jestli máte nějakou otázku, tak je tam proto prostor. No a společně se uvidíme u dalšího videa. Takže ještě jednou díky za sledování. A čus.